Zdravím, v tomto videu vám ukážu, jak kreslit v CADu, přesněji v Onshape. Je to CAD, který je free, akorát teda s tou věcí, že všechno, co vytvoříte, tak je veřejný. Dneska udělám poměrně jednoduchý objekt, kdyby se vám to líbilo, můžu těch videí natočit víc. Já se přihlásím, vytvořil jsem si takovej sketch, nebo náčrt, co vlastně dneska budu tvořit. Tady to je držák televize na zeď a já budu kreslit držák na setobox, protože teď je DVB-T2 a televize to neumí. Takže tady to je takhle držáček a do těchto dvou děr já vytisknu nějaký držáček, na který se dá setup box. Takže to mám takhle. Já si to hodím na druhou obrazovku a teď už jsem v pracovním prostředí. Na OneShape jsem začínal. Moc videí v Česku není ohledně kreslení v CADu. A já jsem měl poměrně problém se to naučit a teď už něco vím. Tak se s vámi můžu podělit a třeba se můžete podívat na Richarda Mrázka. Od kterého jsem se to já naučil vlastně z jeho veřejných videí. A já to třeba můžu podat nějak jinak a můžete to pochopit. Tady to je spíš pro začátečníky, budu to tady jak vysvětlovat, tak něco kreslit. Bude to spíš takový jako koukejte se, jak ty kroky dělám a co se děje. A nebudu moc popisovat, jak to funguje a tak. Musím začít tím, že si tady vytvořím, tady mám takhle objekt vlastně a to je plocha. Já si kliknu na top, to je vlastně vrchní pohled, jo? Tady na tady tom navigátoru se to takhle dá nějak hejbat, jo? Takhle si to vycentruju, no a teď mám vlastně pohled ze zhora. Musím si vytvořit první nějaký 2D objekt. Takže ten si vytvořím, dám tady sketch. A kliknu si právě na ten nějaký, na nějaký to místo, kam chci teda dát a já si kliknu na ten top, jo? Ze zhora. Takže teď mám ten sketch, to je ten náčrt a ten budu dělat ze zhora. Chci to tady nějak uchytit, chci udělat nějaký takhle dlouhý cripple, obdélník takhle, který bude třeba 3 mm tlustý. A teoreticky bych mohl udělat, že vlastně tady je takový plech, a do něj mi zapadne právě ten držák. Takže vlastně udělám, že bude z obou stran, ze zadu i ze předu a zajede tam. Ten sketch tady si nechám někde na tom, tady budu muset mít taťkon. A tady mám takhle výběr nějakých nástrojů. Nejčastěji používám právě takhle nějaký obdélník nebo čtverec, ale můžu tady dělat pomocí line, můžu nějak si vytvořit nějaký speciální svůj tvar. Nebo takhle kruh používám. Nejčastěji to jsou věci, co nejčastěji používám. Takže, já si chci vytvořit teda nějaký obdélníček, co bude tady takhle. Vezmu si tady takhle ten nástroj, tady jsou takhle nějaký dnu. Tady je kvóta. Si tady dám kvóty, takže. Chtěl bych to mít vysoký cirka, dám 10 mm. Protože tady je 7, když to zvětším, tak mám 7 mm od vrchu toho plátu po vrch ty díry. Takže udělám si nějakých 10, a já tady mám 6 mm, je tady 6 mm průměr, takže 10 určitě nedám. A dám nějakých, řekněme, no. Dám 16 mm. Jo, to je takový, aby se to nevylomilo. A to dám tady ze předu těch 16. A ze zadu dám třeba jenom taky 16 dám. Takže tady už mám tu kvótu. Tady si přenastavím vlastně jenom 16. To už jsem tam měl, to jsem nějak odhad rukou. Teď si, jak to bude široký, takže kliknu na nějakou z těch dvou stran.
takhle a kliknu druhý klik, kam chci jakoby dát ten údaj. Tady mám napsáno teda, že ty díry mají středy od sebe 170 mm a poloměr jsou 3 mm. Takže já si dám, aby mi to zase nějak se nevylomilo, rezervu, řekněme 180 mm. Takže tady dám 180, takhle. A tady mám objekt. Já si s ním teda hejbnu, ať ho mám hezky nějak na středě. Takhle, zhruba. Ať se mi s tím jako líp pracuje, ať tady jsem nějaký ty pracovní, tady ten pracovní místě nějak. No a teď, teoreticky, mám hotovo jeden z mnoha sketchů, který tady budu mít. Jo, takže dávám OK, potvrdit. Teď tady mám extruhovat, na to kliknu. A kliknu, co chci extruhovat. Kliknu teda tady na tady ten můj objekt, co jsem vytvořil. Tady mám hloubku. A já jsem říkal, že bych chtěl mít nějaký 4 cm, teda milimetry. Takže tady mám new objekt, 4 mm, tady můžu přidávat do různých, ale až tady nějaký budu mít. Takže 4 mm a teď, tada, máme takhle už nějaký objekt trojrozměrný. Teď jsme se bavili teda o těch nějakých dírách, takže si udělám další sketch. Kliknu, že ho chci mít buď tady nebo top, to je jedno, já použiju tady vlastně tu plochu toho našeho vytvořeného objektu. Vezmu si kruh a někam ho dám, takhle zatím random. Teď si změním jejich průměr obou, kliknu na něj a někam do volného prostoru. A tady mám teda průměr 6 mm. Já vám dám radu, tiskárna, 3D tiskárna není nikdy moc přesná. Ano, můžete to vybrousit, je lepší udělat menší díru, pak ji dobrousit, ale PLA nechcete brousit. Já dám rezervu, dám si teda díru nějakých 7,5. 7,5, nemůžete tam dávat čárka, jo? Dám tečka. Takhle. Na druhý udělám to samý. 7,5. A teď jsem si tady teda říkal, že teď jsem si říkal, že ten vrch toho kruhu mám 7 mm od vrchu toho plechu. Takže já si tady kliknu nahoru na ten kruh a tady nahoru na ten náš plát. Říkal jsem 7 mm, takže kliknu na 7. Na druhým to samý, 7. Teď, jakou mám vzdálenost od nich, na to si kliknu tady do prostředí kruhu, to je střed. Tady mám teď, že jsou vzdálení 162 něco mm. No a já chci 170 mm, aby od sebe byly. Takhle. Teď bych chtěl, že jsou takhle teda. Tady od tady té strany je to takhle a tady od tady té strany je to takhle. Tady je teda 1,4, 1,097, já to chci mít stejný, takže vytáhnu kalkulačku. Tady. Dělám 1,403 se mi rovná takhle děleno 2 a to si přičtu k tomu menšímu číslu, takže 1,097 takhle a máme 1,25, takže musíme mít vzdálený z obou stran. A teď je tady nějaký error. Zjistíme si proč. Tady ten CAD občas nechce se kamarádit. Vidíte, je to správně, ale on občas vyhodí chybu. Zkuste celá tu kvotu smazat a zase přidat. Takže máme s obou vlastně, teď máme udělaný nějaký sketch. Zase není tady ještě ta díra. Teď si to potvrdím. A dám si extruzi. Kliknu si na oba ty dva objekty takhle. A vidíte, ono by to chtělo přidávat. Ale my nechceme přidávat, my chceme vírat. Dám remove.
Vidíte, ono už si to našlo, kde je nějaký ten objekt, můžete když tak měnit jakoby tu stranu toho odstraňování takhle, ale proč? Zbytečný. Takhle jsem si to teda nějak představoval, je to docela dobrý. Přemýšlím, jestli to ještě neudělat tady širší kousek od toho, no. To je docela dobrý. To se jen tak nevylomí. Teď bych chtěl, aby jsem to asi udělal krapet větší na výšku, protože já tam sice těch 7. Udělám to vyšší. Ale udělám to v dalším sketchi, protože tady to mám nastavený, takže teď si tady zase dám třeba pohled ze zhora, ať se mi to takhle neplete. A kliknu si tady do rohu. A tady takhle najdu do rohu. Ono si to bude držet rohy. Teď si teda určím, jak to bude vysoký. Řekněme, že chceme 4 mm zase. Jo, teď je to zase jenom sketch. Extruhuju to, dám si druhou stranu a dám přidat. Já nemám změřený tloušku toho plátu, takže já si to jdu změřit šuplerou. Řekněme, že mi to ukazuje nějakých 2,9 mm. A já si dám teda radši 3 mm. A nebo já si dám 3,1, protože opět tiskárna, jo. 3,2. To není na škodu, to se stáhne. Dám Enter. Ono se nám to změní, ale mně něco nedošlo. Musím si to přičíst ke 4, takže 7,2. Takhle. Jo. Jo, přesně tohle jsem chtěl. Takhle. No i když přemýšlím. Udělám to větší. Ještě o, řekněme, 2 mm, když se na to kouknu. Ještě to udělám větší o 3 mm. Takhle, abych si na tom přidat teda ještě tady stranu, která bude tlustát 3 mm. Tady dám další sketch, kliknu si tady. Zase vjedu do rohu. Tady taky. To si to nějak vyberu. Kliknu tady a dám si tloušťku 3 mm. Ještě si tady pro jistotu změřím, kolik mám tady, a tady je 3,2, což mi vychází. Dám extruhovat a vyextruhuju si nějakých, kolik bylo tady, co jsem zapomněl. Tady bylo 16, mám takový pocit. Odpovídá to, odpovídá, je tam 16. No ale nemám tam díry. To je problém. Já bych je tam chtěl, takže já si posunu, tady mám nějaký sketch, to bude tady ten, to jsou tady ty díry. Já se takhle přesunu níž a ono to udělá vlastně díry tady, protože je to až. Protože já jsem ty díry vytvořil dřív, než tady ten zadní plát a nevztahovalo se to na něj. Ale jakmile jsem to přetáhl za něj, tak už se to na něj vztahovalo. Takže to by bylo takhle. S tím jsem spokojený. Tady uprostřed je ale podle mě úplně, ale úplně zbytečný mít tady vlastně vytištěný, tady ten uprostřed to mít vytištěný, protože stejně tady je prázdno a oni se tam neuchytá, oni se tam není uchycený. Já si udělám sketch. Řekněme, že odsaď si necháme 4 mm. Odsaď. Já si to jdu zase změřit. Máme tady nějakých 47, takže si dám 47. Tady byl odsaď. Ne, to jsem udělal blbě. Jsem si dal špatnou stranu. Tady odsaď 47. 47 takhle. 47. Takhle to teda nějak bude vypadat.
Já teď dám extruzi a dám remove. Tak to teda odstraním. No, vypadá to tak hranatě, to se mi moc nelíbí. Takže já si tady dám takhle chamfer. Tady si uberu z těch stran. Řekněme, že si dám 10 mm. Dám víc. Dám 30. To už je zase moc. 20. 18. Chci co nejmenší. Ale zase, aby to bylo až dolů. Takže takhle. 16 mm. A vypadá to zatím docela dobře. Slyš, že to má vypadat nějak takhle. Jo? Vlastně tady ty díry mi jsou úplně jedno, ty nebudu potřebovat. Dobře, tady to by bylo. No a teď bych chtěl udělat něco teda, na čem bude ten náš vysněný set to box. Chci, aby to byl pod nějakým úhlem, ten sitobox, takže tady si udělám takhle takový malý výběžek na konci, který mi to jako trochu pozvedne vzadu. Tady si udělám výběžek, takhle bude třeba 4 mm široký, no spíš. Dám 10, no to je lepší. A teď to vyextruhuju. No a výšku 5 mm. Jo, to je takový rozumný. Takže to je takhle. No ale teď problém. Ono přece ten setbox vypadne do strany. A to jsem myslel taky, proto jsem si tady ještě přidal rezervu 3 mm z každé strany. Such a crick in the neck! Nice to be back, ladies and gentlemen. Hi, where are you from? Takhle to vypadá líp. Ještě, když tak nad ním přemýšlím, tak asi udělám takovou vychytávku. Co má tady tu problém? To je tady k ničemu, to tady nic nedělá. Ještě tady udělám takovou vychytávku a to je, že vepředu to nějak jako, aby nám to úplně nevodilo, ten setobox. A on jako teoreticky neodjede, on tam bude držet. No přece jenom, tady udělám takhle malý dvě zarážky, jako i kreple. Jo, a bude to třeba... Ne, 2. Ne, to nechci. Takhle ne. Bude široký. Třeba půl milimetru jenom. A to je zase málo. Udělám 1 mm. Na druhé straně to samé.
Jeden. No a dlouhý to může být třeba 3 mm. To se vždycky dá, když tak zbrousit. Jo, a vyextruhuju si to. Dělám 15. Takhle. Takhle jsem si to představoval. No, dobře. Teď to si teda stáhnu, pravým kliknu tady na file, export. Se pojmenuju. Setbox. Co jsem to asi blbě, no. Otevřu si kura. Slicer. Když si to nějak rozumně položím, si to představuju takhle. Tak by se to tisklo 4 hodiny, no já bych dal vrstvu asi 0,3. Kdyby se to tisklo 4 hodiny, což je hodně a nechci riskovat, že... No ale počkat. Aby se tisklo 4 hodiny, ale bez podstav. A potřebuji ještě udělat nutný jako supporty. Se tiskne 8 hodin se supportem, jo. Když tak přemýšlím, tak možná by se ty supporty mohly udělat z druhé strany. Co takhle obrátilo. Cenu se na to bude koukat ze spoda. Jsme na 7 hodinách, no.